Pomsta. Je sladká. Je tady pomsta a já už tady mám další důležitou objednávku. Tentokrát je hodně naštvaná Denisa. Deniso, ahoj. No, ahoj, Láďo. Ahoj, tak povídej, co se děje. No, jsem docela pěkně vytočená, protože zlatíčko Indra mě trošku pěkně naštval prvního. A co se stalo? No, protože ten zmetek se zmastil už dopoledne s kamarádičkama, na mě se totálně vykašlal a pak se vykusoval s nějakou pipinou pod rozkvetlou třešní, takže jako to je konec prostě mezi námi, já už ho mám plný zuby. Ale docela jsem se mladě, že ho určitě dostaneš na žárlivý, protože jak se kolem mě někdo ochomejtne, tak ten zmetek má prostě hned oheň u zadku a je strašně žárlivý. Dobře, tak já to zkusím a vydrž na telefonu, jo? Dobrý. No? Hele, ty krasavče, není ti pitomý líbat moji holku? Co? Tak hele, poslouchej mě, na 1. máje si se muckal s mojí holkou, viděli tě moji kámoši jako? Já nevěděl, že je zadaná. Jo, nevěděl, jo, jo. Já mám pocit hlavně, že se panáček ani neptal, co? No, se asi každý buchty, kterou líbám, budu ptát, jestli je zadaná, ne? No dobrý, fajn, tak jo, tak jen aby si věděl, tak já jsem ti to vrátil, jo? Co, jak vrátil? No, tvoje mladá se jmenuje Denisa, co? Počkej, jak to víš? Ale víš co, jako svět je malej, tak jako jenom těžší říct, že neboj se, Deniska ti neuschne, jo? Jo, ale ty si děláš kozy, ne? Ty mi teď chceš říct, že si líbá mojí Denisu. Můžu říct, že to je šikovná holka. Ty vole, ty ne***, ty mi teď chceš říct, že si líbá mojí holku. A já se budu snad každý ptát, jako jestli je zadaná, nebo takhle jste nějak říkal, ne přece? Ty vole, ale to je úplně něco jinýho snad, ne? Jo a v čem? Denisa je moje, ne? No ale, jo, a že s ní mám dneska rande? Jaký rande? Vole, ty potřebuješ přes držku, abys pochopil, že Denisa je moje, ne? tak tomu nezabráníš, protože já jdu dneska s Deniskou do kina, jako. S Deniskou? S Jaškovi, ne? Vole, do žádného kina nejdeš a až si zjistím, který kreten seš, tak dostaneš po mě. Jo a jak mi chceš jako zabránit jít do kina, jako to budeš hlídat všechny v tomhle městě? To si těžko, ne? Ale kretecký, já tě upozorňuju, že Denisa je moje. Když do toho kina půjdete, tak dostanete podržte boba, ty i tady f***. Pomsta je sladká. Jo, aha, tak paní ti chceš dělat scény, když mu teče dobu, budeš naštvané, jo? No, to máš ale smůlu teda. Deniso? Tak aby bylo jasno, já jsem se s žádným týpkem nelíbala. To byla taková pomsta, trošku za tu tvůj prvomájovou ožíračku s kámošema, víš? Počkej, a proč mi to děláš jako tohleto? Proč? Protože jsi celý dopoledne místo mě držel kelímek s pivem, tak se nediv, že jsem šla domů, když jsi celý den jenom chlastal. Počkej, ale já nechápu, co ti žere teda. Jako, ty fakt nevíš, co mě žere? Ty jsi teda fakt neskutečnej, žere mě to, že ses tam vykusoval s nějakou běhnou a mě tady ve finále řekne, že jsem děv. No počkej, ale tohle není pravda. Je to, že ty budeš jako ještě dělat blbýho, jo? Nebo to jsi byl tak vykropený, že si to nepamatuješ? No počkej, ale já jsem se přece nikým nelíbal. No ale jo, totiž kámoška to vyfotila a poslala mi to mobilem, takže já mám důkaz. Čo, no ale to už teďka neřeš, prostě my spolu končíme, jasný? Tak počkej, Deniso, já jsem se chtěl líbat s tebou. Jo, tak to mi tak můžeš akorát políbit prd. Deniso, o co je kráva tohle? Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.